neděli 14. června proběhne v Lobečku na cvičišti psů na Strachově druhý kralupský útulkový happening, a sice od 10 do 16 hodin. Na programu jsou různé ukázkové výcviky psů, dovednosti s nimi, soutěže a jiná zábava. Začátkem června uspořádal Dům dětí a mládeže turnaj ve vybíjené pro žáky základních škol, který se tentokrát nehrál v tělocvičně na Zátiší, kde jsou pro tuto míčovou hru poněkud stísněné prostory, ale na víceúčelovém hřišti u zimního stadionu. Ten poskytuje kromě bohatých prostorových možností i pěkné zázemí a dvě hrací plochy, což je pro sportovní turnaje ideální. Vybíjenou si přišli zahrát bohužel jen družstva ze dvou kralupských základních škol, ostatní se nemohli zúčastnit z důvodu školních výletů, pobytů na škole v přírodě či z důvodu nemoci dětí. Přesto se turnaj uskutečnil, děti si zasoutěžili a nenechávali nic náhodě, bojovali za barvy své školy s plným nasazením. Nejprve soutěžila chlapecká družstva, pak dívčí a nakonec smíšená. Ve všech případech zvítězili žáci základní školy generála Klapálka, jejich soupeři byli žáci základní školy Třebíského.